Osová souměrnost, cvičení čtyři, přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněn osově souměrný obraz digitálních hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Tak se do toho pustíme. Osa souměrnosti, hodiny začínají na každou stranu jeden sloupeček. Takže tady jsou ještě dva sloupečky, ty odpočítám tady a tady s názorním jedničku. Ta je osově souměrná úplně stejně. Tak, co to tady je? Tady je nějaké Ečko, nějaký hřeben, no ale na digitálních hodinách přece písmena nejsou. Takže jak se mě překlopí osově souměrné éčko. Takže to bude takhle, tato čárka sem, tato sem, tato sem a tady ještě to dodělá. Hele, z Ečka je trojka, takže tečky jsou překlopeny a tečka tady je pětka, ale pětka se osově překlopí v co? No to musím postupně, takže nejdřív tady nahoře, tak to překlopím sem dozadu. Tato čárka v prostředku tady blíž k tečkám a znova od teček. Ejhle, ona je z toho dvojka. No a nula, tak ta je jednoduchá, ta je osově souměrná úplně stejně. Takže 1320. 1320 je obraz hodin, který je u úkolu A. No a úkol B, no tak to už zkuste sami.